Ahoj děti, podíváme se na stranu 9 a přečteme si úvodní žlutý rámeček. O několik více přičítáme například o 3 více plus 3, takže o více znamená přičítat plus o 3 více plus 3. O několik méně odčítáme například o 4 méně, o méně, minus o 4 méně, mínus 4. Několikrát více násobíme, tady slyšíme to krát více. Například pětkrát více násobíme pěti krát pět. Několikrát méně, pozor tady, méně dělíme. Například šestkrát méně dělíme šesti. Šestkrát méně děleno šesti. Tak a teď se podíváme do úlohy 1: do tabulek doplňte chybějící údaje. Mhm. Takže tady jsou nějaká čísla, a my máme o 7 více. Takže co budeme dělat v tomto řádku? O více znamená přičítat. O 7 přičítat 7 plus 7. 7 krát více, takže krát více násobit 7 krát krát 7. V, tom, v té druhé tabulce o 9 méně. O méně odčítáme, o 9 méně odčítáme 9. 9 krát méně krát méně dělíme, 9 krát méně dělíme 9. Tak já vám ukážu sloupeček A a sloupeček F, a potom si to dopočítáte a potom vám ukážu výsledky. Takže 2 plus 7 rovná se 9, 2 krát 7 rovná se 14. Rozumíme, tenhle tabulce? Dobrý. 81 minus 9 rovná se 72, 81 děleno 9 rovná se 9. Tak tuška, papír, zbytek si vypočítejte a za chvíli vám ukážu řešení. 3, 2, 1. Teď přerušujete video. Vypočítáno? Celá tabulka? Perfektní. Tak jdeme na řešení. Takže tady 9 plus 7, 16, 8 plus 7, 15, 4 plus 7, 11, 5 plus 7, 12 a tady je krát více. 9 krát 7, 63, 8 krát 7, 56, 4 krát 7, 28, 5 krát 7, 35 a ta druhá tabulka o 9 méně, 81 bez 9, 72, 18 bez 9, 9, 75 bez 9, 36, 63 bez 9, 54, 27 bez 9, 18 a krát méně, 9 krát méně. Takže 81 děleno 9, 9, 18 děleno 9, 2 a tak dále, 45 děleno 9, 5, 63 děleno 9, 7, 27 děleno 9, 3. Když už jsem to začal, tak to, to řeknu všechno. Kdo jste tohle měl dobře, tak se určitě daleko lépe vyznáte v pojmech o více krát více, o méně krát méně.